Zkoušky správnosti, strana 26, cvičení 2. Přečteme si zadání. Proveďte zkoušky správnosti a rozhodněte, zda jsou příklady vyřešené správně. Takže co se po mně chcem? Vidím zde sloupeček AB, vidím zde příklady na sčítání a chce se po mně, abych tyto příklady zkontroloval, zda jsou dobře vypočítané. Tak si něco ukážeme. Je to všechno, na sčítání, čili jak provádím zkoušku sčítání? Ano, odčítáním, když odčítám odzadu. Takže to zkusíme na prvním příkladu. 76 plus 6 rovná se 80. Jdeme to zkontrolovat. 80 minus 6 rovná se 70. Čtyři. A nyní tento výsledek porovnám s tímto číslem, s prvním sčítancem, a mělo by to být a není. Shodné. Pokud by to bylo shodné, tak, jsem po, tak tento příklad je vypočítán správně, ale ono to není. Takže tento příklad, výsledek 18, není správně. Zkusíme ho opravit. 76 plus 6 rovná se, no, no, ano. To není 80, to je 82. Takže jsme našli chybu a zrovna jsme ji opravili. Pojďme si zkusit ještě jeden příklad. 29 plus 8 rovná se 36. Zkouška správnosti, sčítání, pomůže nám odčítání. 36 minus 8 rovná se 28. Porovnám. No, ale ono je to znova jiné. Ten výsledek i první sčítanec se neschodují, takže ten příklad je nesprávně vypočítán. No a já ho tedy opravím. 29 plus 8 rovná se, no ano, to není 36, to je 37. Takže hned na začátku jsem našel dvě chyby a dokázal jsem je opravit. Pro jistotu se podíváme ještě na řešení. Ano, všechno to, co jsem počítal, svítí zeleně. Takže jsme to opravili správně. Takže tohle byla ukázka na sčítání a podíváme se na sloupečky CD a tady vidím, že je všechno na odčítání, čili jak je to u odčítání pokud kontroluji příklad na odčítání, pomůže mi sčítání, když to sečteme odzadu. Tak jdeme na to. 64 minus 9 rovná se 55. Takže kontrola 55 plus 9 rovná se 64. Výsledek toho sčítání kontrolují s menšencem, a to se shoduje, takže zeškrtávám ano, tento příklad je vypočítaný správně. Takže pozor, chyby se nemusí dělat pořád. Lepší je, když je to vypočítáne správně, ale je dobře, když si to zkontrolujeme. Zkontrolujeme si ještě jeden příklad. 26 minus 9 rovná se 35, tak tohle už vypadá na první pohled nějak divně, ale zkontrolujeme. Pomocí sčítání 35 plus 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 9 rovná se no 44. Sk tak, porovnáme, no to jsou úplně jiná čísla. Ono také, když odčítám od 26, tak nemůžu dostat větší číslo, než je 26. Tady musím dostat menší číslo. I hned to opravíme. Takže 29 nebo 26 minus 9, takhle to je, rovná se 17. Takže tady byl ten příklad špatně vypočítán. Takže jednou jsme našli dobrý výsledek, jednou špatný, pro jistotu to zkontrolujeme, ano, svítí to všechno, to, co jsme počítali zeleně. Takže jsme si zopakovali, jak se při sčítání tvoří zkouška správnosti pomocí odčítání vždy ze zadu a u odčítání zase za pomocí sčítání. Budete si to pamatovat, no když projdete celé tohleto cvičení, tak si myslím, že proto uděláte kus práce.